První aktivita, kterou bych vám ráda předvedla, je společná práce všech žáků v jednom jediném prostředí. Je to takzvaný workspace. Já tedy ukážu, že v tom prostředí Smart Learning Suite, tedy ta online verze softwaru Smart, je součástí Microsoft Teams. Jenom chvilečku to bude trvat, než se připojíme. A za chvilečku se ukáže právě takzvaný workspace, tedy pracovní plocha. A když se podívám na Student Progress, tak za chvilečku uvidíme prostředí, které bude pro všechny stejné. To prostředí vypadá, že je maličké, nicméně kdybychom ho ovládali tak, jak jsme zvyklí pracovat s dotykovými zařízeními, tak uvidíte, že už máme společné prostředí viditelné. Žáci u sebe doma a já ho mám tady u sebe. První aktivita, kterou já poprosím, aby mi žáci na dálku udělali, je vlastně přidat obrázek, který znázorňuje příslušné zlomky. Takže tématem, na kterém budeme si všechno ukazovat, jsou právě zlomky. Takže teďko moje ukázka toho, co mají žáci dělat, bylo to přesunutí obrázku 4/4, 3/3. A já teď bych poprosila ostatní žáky, aby mi přesunuli zlomky k těm zápisům, kterým odpovídají. Takže chvilečku počkáme a já věřím tomu, že uvidíme všichni, jak pracují všichni žáci na dálku, nejenom já. A teď bych poprosila žáky. Tak, vidíte, už nám přibyly dvě poloviny, jsou tam dvakrát, ano, máme tam třetiny, výborně. Tak, žáci na dálku se opravdu snaží. Vypadá to, že budeme mít brzo hotovo. No a jsme ve škole. Byť máme tedy žáky daleko a bylo by dobré žáky ohodnotit. A protože už máme práci žáků hotovou, tak já jako paní učitelka všechno zkontroluju, vypadá všechno výborně a samozřejmě žáci si zaslouží také odměnu. Co jiného ve škole než jedničku, nejlépe v kroužku. A já teď uvidím za chvilku reakci žáků, kteří samozřejmě budou rádi, budou spokojeni a udělají třeba smajlíky nebo mi odpoví nějakým způsobem na to, že úspěšně splnili tady svůj úkol. A vidíte, už mi tady smajlíci naskakují, mám tady i srdíčko. No a protože mám žáky samozřejmě daleko, sedí doma, tak já se můžu si kliknout na jakoukoliv část, kterou mi přidali a vidím, že srdíčko mi poslala Kája a smajlíka tady mám třeba od Ivči. Takže to byla ukázka společné práce učitele i všech žáků v jednom jediném prostředí.